Na jaře a v létě se to na podluží a celé jižní Moravě jen hemží nejrůznějšími vinařskými akcemi. Ty jsou oblíbené nejen u domácích, ale v posledních letech také u milovníků vína z celé republiky. Druhou červnovou sobotu otevřeli své sklepy již po třetí také vinaři z Tvrdonic a Kostic. Příchozí spolu se vstupenkou dostali degustační skleničku, katalog a tušku, aby v samotných Tvrdonicích ochutnali vína od 17 vinařů. Tuto akci děláme pro zviditelnění jak obce, tak hlavně zahrádkařského svazu ve Tvrdonicích. Vína tu můžou ochutnat od starých odrůd, tradičních odrůd, jako je třeba Veltlínské zelené, Riesling Rýnský, Rulánské bílé, ale i novodobých odrůd, které jdou do popředí, jako je Hibernál, Rulánské šedé a tak dále. Je to forma propagace a díky tomu, že tady zahrádkářský svaz ve Tvrdonicích jako pořádá tady otevřené sklepy, tak počkýdáme. Některá vinařství nabídla návštěvníkům kromě samotné ochutnávky také prohlídku sklepa nebo rovnou celého vinařství. Každý, kdo si zaplatí, tak si může ochutnat 10 vzorků vín, které jsme vybrali. A pro takové jako známé hosty nebo pro známé lidi je tady připravená ještě prohlídka jako sklepa a vinařství. Předpokládám, že tak 150 lidí už navštívilo naše vinařství a myslím si, že ještě do večera tak 100 lidí přijde se podívat. Tato akce je pro naše vinařství přínosem z hlediska propagace našeho vinařství a samozřejmě chceme všem zákazníkům představit naše vinařství, náš sortiment vín a chceme jim ukázat, jakým způsobem a v jaké kvalitě vyrábíme naše vína. Jinde si příchozí vychutnali víno rovnou z nerezových tanků a dostali informace od toho nejpovolanějšího, sklepmistra. My jsme tady pro lidi a jsme rádi, když ocení naši celoroční práci a to je pro nás to nejdůležitější. Koho víno trochu zmohlo, nemusel se spoléhat na vlastní nohy. Mezi jednotlivými sklepy totiž převážel zájemce koňský povoz. Lidé si mohli odpočinout také u cymbálky. Někteří však odpočinek nepotřebovali a užívali si až do brzkých ranních hodin. Ale na příští rok připravujeme nějaký večerní program, nějakou kapelu. Ještě je to v řešení.